večer, milí rodiče, přátelé a vážení hosté. Já vás vítám na letošním posledním absolventském koncertě v tomto sále. A děkuji vám, že jste to vydrželi až do konce studia vašich dětí. Že jste je vydrželi podporovat a oni to vydrželi až do konce jednoho cyklu dostudovat. A přeju nám všem, nám učitelům i vám, i všem dětem, aby se to usilí a snaha všech vrátila zpátky. A to třeba formou, že určitě si myslím, že už většina dětí se poučila, že bez práce to nejde. A to neplatí jenom v oboru hudebním, ale myslím si, že celoživotním učení nebo vzdělávání nebo zaměstnání můžou třeba mít hudbu jako krásného koníčka, a nebo dokonce někdo třeba se bude i hudbou živit. Ale většina snad si z hudebky odnese krásné vzpomínky a v hudbě takovou oporu a posilu do někdy těžších životních chvil. A dřív než začnu, nebo předám slovo paní učitelce Jitce Mozrové, aby četla jednotlivá jména, děti si chodili pro dárečky, tak bych všem nám popřála šťastný a úspěšný život. A úplně na závěr bych ráda poděkovala našemu panu řediteli. Myslím si, že se zasloužil o nejvíc a nejdlouhodobějších pracovních výsledků v celé historii školy. A byla bych hrozně ráda a bylo by mi ctí, kdyby se rozhodl pracovat ve škole dál a spoluřídit a kormidlovat jej správným směrem. A úplně nejšťastnější ale budu, když si při každém pomyšlení na tuto školu vybudí skvělý pocit a řekne si, že takhle to mělo být a bude mu dobře u srdíčka. Takže děkuju panu řediteli. Dnešní májový podvečer absolvují na základní umělecké škole v Plzni Chválenická tyto absolventi. Prosím, aby si jednotlivě chodili tady do malé odměny. Barbora Vyskočilová, flétna. Děkuji paní učitelky Kopáčové. A pojďte také předem, až vás všichni vidí a nevím. Chtěl jsem zrovna říct, ne samým předem. Vladimíra Janečková, klavír, ze třídy paní učitelky Aleny Tiché. František Kubaň, pozón, ze třídy pana učitele Jana Sandry. Jáchym Ren, klavír, ze třídy paní učitelky Marie Kučerové. Ondřej Tichý, klavír, ze třídy paní učitelky Marie Kučerové. Miroslav Vans, elektrická kytara, ze třídy pana učitele Jana Viníčka. Marie Mojseňuková, klavír, ze třídy paní učitelky Jitky Zábranové. Andrea Šedivcová, housle, ze třídy paní učitelky Jitky Mozerové.
Orgieri Trubka ze třídy pana učitele Jana Candry. Kristýna Srbecká housle ze třídy paní učitelky Jitky Mozerové. Martin Matas, trubka, ze třídy pana učitele Jana Candry. Petra Větáková, flétna, ze třídy paní učitelky Šárky Řehoškové. Štěpán Hrabě, bicí nástroje, ze třídy pana učitele Michaela Cáby. Jan Štecl, bicí nástroje, ze třídy pana ředitele Bohuslava Vanětky. Eliška Siřínková klavír ze třídy paní učitelky Marie Kůsové. Veronika Boušková ze třídy paní učitelky Aleny Tiché. A Diana Řeháčková ze třídy pana učitele Jiřího Tarantíka. Ty už absolvovala. Přeji všem dneska obdarovaným, aby se jim dnešní vystoupení podařilo k jejich spokojenosti i k spokojenosti vás všech. Já, pánové, já jsem se snažil s vámi se všechny rozloučit na samostním koncertě. Paní kolegyně Jitka Zábranová mě trošku překvapila. Nicméně dovolte a je mě ctí, že můžu pogratulovat našim dnešním absolventům úspěšnému ukončení studia na naší základní umělecké škole. Samozřejmě, že jim přeju hodně a hodně úspěchů, ať je muzika provází v těch lehkých, v těch těžších dobách. Přeju všechno dobré, hodně uměleckých osobních úspěchů a vám děkuji za přízeň a byl bych rád, kdybyste věnovali tuto přízeň v základní umělecké škole ve Chvalnické i nadále. Budu se těšit na další setkání s vámi. Mějte se hezky. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.